Hola, hola, šití volá, zdravím opět všechny nadšence do šití. Dneska si spolu uděláme takový mini projekt. Mini projekt, který se bude týkat obalu na tužky, takže jak už napovídá název, bude to jednoduché a zvládne to úplně každý. Tak pojďme na to. Jak už jsem asi říkala, střih, který jsem vytvářela pro sebe, ráda nabídnu i vám, takže najdete ho ve dvou vyhotoveních v rozměru A3, normálně natisk na A3, tam není potřeba vůbec žádné slepování, nebo pak, což předpokládám, že využije asi většina, klasické A4, vystřihnete, slepíte. Střih už obsahuje švové přídavky, takže stříháme přesně podél linie, není potřeba nic přidávat, jednoduše vystřihneme z látky přesně tak, jak je tady. Odkaz na stažení vám dám někam semka do videu. Jelikož dnešní projekt bude opravdová rychlovka, pojďme si všechno dopředu nachystat, ať se pak zbytečně nemusíme zvedat od stroje. Budeme potřebovat dvě látky, jedna je vnitřní, tu jsem nijak nevystužila, pak venkovní, ta je vystužená. Já používám Ronofix, můžete použít Ronolin, tuším je to 100 nebo 140 gramáž, nejsem si teď úplně jistá. Záleží, jak chcete mít penál tuhý, takže nechám na vás. Dále budeme potřebovat poutko, je to nějakých 7 cm na šířku a asi 20 na délku, mám to zažehlené, ale to je úplně orientačně, ty poutka budou kratší, ale udělala jsem si ze zbytečku radši delší než kratší, takže nechám na vás, nemusíte mít přesně tenhle rozměr. Pak budeme potřebovat zip, používám klasický spirálový zip, já mám teda délku tuším 40 cm, z toho důvodu, že se pak je jednodušší ta manipulace. Můžete teda použít i menší, i 35 by vám stačil. Takže spirálový zip v barvě venkovní látky, pak je potřeba něco na začištění toho vnitřního kraje. Já teda asi použiju klasickou půlenou pružinku matnou z obou dvou stran, 2 cm, asi použiju tuto. Je taky možno použít i klidně šikmý proužek, nechám na vás, co je komu příjemnější. V prvním kroku si přišijeme zip. Nachystám si tedy zip, tady je lícová strana, otočím, přišpendlím podél harany, nachystám si a přišiji na stroj. Vyměnila jsem na stroji patku, teď tu mám zipovou, barva nití je teda v barvě venkovní látky, změnila jsem lehce nastavení a protože šiji teda na ladě, tak budu používat steh určený pro šití zipovou patkou, v tomto případě je to tuším 0,0. Jo, ještě taková poznámka. Možná si zkuste, jestli máte funkční zip. Nikdy nezapomenu na to, že jsem šila nádhernou mikinu z mnoha dílů a už ji chci si vyzkoušet první projetí toho zipu a ten zip se zasek. V obloučku, jak si chystáte zip, nebojte se použít i nůžky, ale chci si nastřihnout ten zip a pomoci na dotvarování do toho rádiusu. A tak to už mám připraveno, našpendleno pro přišití na stroji. Budu šít zhruba 1 cm od okraje. Jestliže máme zip takto přišitý k venkovní látce, přikročíme k tomu, že teda ho přišijeme i na druhou stranu. Nachystala jsem si značku, kde mi ten zip, nebo spíše jeho druhá půlka končí. Rozepnu a přišpendlím si úplně stejným způsobem jako předtím a zase 1 cm prošiji. Zip mám přišitý a připravila jsem si i poutko na lepší rozepínání toho pouzdra. Je to tedy 9 cm. Prošila jsem si to, ať se mi to neotvírá a dala si do středu. Pouze pomocným šitím přišiji a následně, až budu dávat podšívku, tak se to tam přichytí
přímo ve švu v tom 1 centimetru. Tak to už mám pouzdro přichystané k prošívání, je to tedy lícem k líci a budu prošívat odsud až k tomuto bodu, tady vynechám a zase až sem a tady tento prostor vynechám. Budu prošívat 1 cm od okraje. Abychom ty rohy měli pěkné, takže si je sestřihneme, ty švové přídavky. Ještě než to otočíme samozřejmě. Opatrně, ať si to neprostřihneme celé. Bylo nemilé. A uděláme na všech 4 krajích, stejně jak máme tady. Mám-li takhle přišito, nachystáno, tak už budeme jenom otáčet. Takže vsuneme postupně dovnitř a otočíme do lícu. Chce to trošku trpělivosti, opatrně, ať si něco nenatrhnete, ale výsledek pak stojí za to. Tak, wow, super. Takže porovnám a po případě můžu přežehlit, aby to bylo hezky vyhlazené. No a už se skoro blížíme k závěru. Takže vyrovnám rohy a proštepujeme si ten zip. Ve chvíli, jak máme proštepováno, otočíme zase do rubu nebo do té vnitřní strany a nachystáme si na prošití. Tady hledávám pozor, abych to měla pěkně rovně a končilo mi to ve stejném místě. Proší 1 cm od okraje. Ustřihnu si požadovanou délku lemovací pružinky a nachystám si ji na začištěný konec. Tak. Přichytím. Udělám to stejné i na druhé straně a prošiji. Odstřihneme nitky a už jenom otočíme do lícu nebo na tu venkovní stranu, vytáhneme rohy. Můžeme ještě lehce přežehlit a penál máme hotový.